Ahoj, ahoj, vítám vás u svého prvního dílu, Jonna. Tak se jmenuji, kdyby vám to nebylo dostatečně jasný. Dnešní díl se porozumíme po nějaké píplovské vesnici, už tak nějak vytrolíme. Stone pickaxy, žrádlo. A výhoda je, když si dáte bonus chest, takže máte hned po 4 pochodně. Někdy se vám třeba vykne špatná mapa, takže ta bonus chest se vám může udělat, že tam ani nebudete mít bonus chest, jenom prohození někde pryč ty věci. To bylo náhoda, hned tady vesnice. No, nemusím hledat. Takže podíváme se do nějakého tady do kovárny. A výhodu, že oni mají tady hned pece, takže je můžeme vytěžit. A jestli v popisku videa tam bude napsaný ty logo diamanty, jo. Ještě tam jsou. Jsem nikdy teda nestal, že by se to mě postil, ale tak ostudní to neporučí. Jo, často jen taky ještě mám. Výhoda toho, že když jste v té vesnici, tak tady máte tady ty vlasti. Tady to není, to není ono. V jednom z těch všech baráků by měly být knihy, ale teď si nejsem jistý, jaký. Tak to je dobře vygenerovaný teda. Tak tady by se mohl na chvíli ubytovat. Barák si to je nějaký malé osvětlení. A třeba takhle. A výhodou v té pípolské vesnici, že jak oni mají tamhle ty lampy, ty máte tam hned černou vlnu, že si můžete zrobit postel a k tomu ty torče. Ale nebyl bych vám nehledat pořád okolo jenom jednu vesnici, to je taky docela trapné. No, dokonce natěžíme nějaké dřevo, nebo se někdy vyspíme do rána. Takže vyspíme se do rána, mezitím bych vám ještě než půjdu postele něco mohl říct. No, takže říct vám můžu, ty vypadni zase, vypadni. No, říct vám můžu, že budu natáčet i na serveru s jedním mým kamarádem, Ganja 8 se jmenuje, takže to GANJA8, kdyby někdo byl trochu zvědavej. Ale jeho jméno radši nekreťte, jinak vám trochu blokne. On je takový divný. No, tak půjdeme spát. Tak budeme těžit dřevo, no zatím se mi to trochu laguje. To asi jak jsme na té síti hodně lidí. Půjdeme do džungle těžit nějaké dřevo.
Omlouvám se za tady ten konec, že se mi to seká. Hodně. No, tak to se mi teda hodně seká, jsem nedomyslela, že jsem to budu dneska takhle sekat. Se vám za to hodně omlouvám. No, a ty láva. Tady asi teď skončíme, v druhé části bude prostě už, bude už, jak bude těžit a budu si vylušovat ten pískovcový barák, možná předělám na dřevěný. A to je zatím vše, na co mám dneska čas.